Ahoj, já jsem Jana. Právě se nacházím v plzeňských jesličkách, které budou už za pár okamžiků kompletní. Za chviličku do nich teď už přinesou Ježíška. A protože ukládání probíhá letos neveřejně, rozhodla jsem se, že se s vámi o tento zážitek podělím. Pojďte se mnou. Ukládání se jako již tradičně ujali biskup Monsignor Tomáš Holub a starosta centrálního obvodu Plzeň 3 David Procházka. Biskupe, co byste popřál Plzeňanům v tomto předvánočním čase? Tak my jsme položili právě teď Ježíška s panem starostou do jesliček a je to symbolika toho, že on vstupuje do našich starostí. Bych všem moc přál, aby dokázali svoje starosti nabídnout tomu, kdo jim s nimi může pomoci, a to si myslím, že jsou hodní lidé kolem nich, ale taky Bůh, který o Vánocích právě přichází mezi nás. Přeji vám pohodový advent a já se na vás těším zase někdy příště. Čau!